Ve středu 29. května se na policisty v Olomouci obrátila 74-letá žena, které ukradli psa. Událost se odehrála v podvečerních hodinách v centru města. Žena si šla nakoupit, když se však vrátila zpět, tak na místě našla pouze pověšené vodítko. Podle popisu se jednalo o křížence podobného yorkshireskému teriérovi. Pátek 31. května se olomouckým kriminalistům u nákupního centra na Pražské ulici podařilo psa najít. Následně ho předali své majitelce.